Tak a teraz sa aktuálne spájame aj s Prahou, kde tiež na námestí sledujú súboj v Helsinkách Československo. No a na linke by sme mali mať Petra Printoviča. Takže Petr, ak sa počujeme, ako vnímajú zatiaľ výsledok českí fanúšikovia a ako predpokladáš, že sa ten zápas bude vyvíjať? Dobrý večer, tak tady jak vidíte za mnou je ta atmosféra fantastická, odhadem podle mého názoru přišlo asi 10 000 fanoušků a i když jsme prohrávali, tak všichni do jednoho věří, že dnes vás porazíme. Je to zatím 1-1, zatím tedy máte stejně blízko jako my do toho finále, ale samozřejmě všichni, jak už jsem řekl, věříme, že zítra bude tenhle dres ve finále a ne ten váš. My dnes máme, jak byste řekli vy, takovou smoličku, protože jsme trefili už dvě tyčky, ale je to semifinále, jak má být, je to napínavé, bude to asi napínavé do poslední vteřiny. Uvidíme, jak se to vyvine, samozřejmě vy budete fandit vám i nám, tak to má být. Hezký večer ze staroměstského náměstí z Prahy. Petr, tak hezký večer aj tebe a vašim priaznicom, ale já mám pro teba smutnou zprávu, protože v čase, keď si nám ty hovoril o tom, aká je atmosféra u vás v Prahe, tak trošku sme vám ju pokazili, lebo práve v tomto čase dal Miloš Šatan náš druhý gol a ja pevne verím, že tie dresy zajtra nastúpia slovenské znaky a nie české. Dobre, dobre. Tak sme dohodnutí, hlavne nech teda hrá sa v duchu fair play a nech vyťazia Slováci. Opäť sa aktuálne a veľmi radi vraciame na Bratislavské nábrežie, kde atmosféru medzi fanúšikmi sleduje kolega Michal Hečko. Míšo, ja mám pre teba dobrú správu. Práve v čase, keď sme mali živé spojenie s kolegom z Novy, dali sme vedúci gól Mira Šatana a ten redaktor teda veľmi nadšený nebol. O to viac pevne verím, že sa tešia naši fanúšikovia. Samozrejme, a túto správu samozrejme viem, lebo to bol obrovský výbuch radosti, ale musím povedať, fú, nervy sú to neuveriteľné, ešte že mi už nemajú, aké vlasy vypadnúť. Nechty si tu obrizávajú všetci, je to neskutočná záležitosť, neskutočná dráma, ale ľudia stále veria, stále fandia, pozrite sa, je to gól! Československým derby žili aj ulice českých miest, aká panovala atmosféra v Prahe, nám tesne po skončení zápasu sprostredkovala Daniela Révajová. Hezký večer z pražského staroměstského náměstí, které se dnes zahalilo do hokejového smutku. Čeští fanoušci jsou smutní, slovenští naopak slaví. Tady v těch posledních minutách zápasu se zvedaly hlavně slovenské vlajky a slovenské ruce. Z toho celkového počtu asi 5 000 lidí, tak asi desetina byli Slováci. Za mnou můžete vidět, že staroměstské náměstí je už skoro prázdné. Češi zřejmě odešli domů, říkali, že se jim bude zdát dnes v noci o jménu Šatan. No a chystají se na ten zítřek. No a smutní budou také ti, kteří si vsadili na dnešní vítězství Čechů. České sázkové kanceláře dokonce zaznamenali poměr 90:10, že Češi vyhrají, takže těch roztržených sázkových tiketů bude v koších určitě spousta. Teď se tady na Staroměstském náměstí už všechno chystá na zítřejší odpoledne. Ten přímý přenos začne ve 3 hodiny, no a na večer tedy budeme držet palce slovenským hokejistům.